Hlásiče kouře, oxid uhelnatého a teplotní hlásiče jsou v dnešní době povinností pro nově vznikající stavby. Stávají se i nedílnou součástí většiny domácností. Je to základní prvek ochrany vašeho života a majetku. NG Electro nově uvádí na český a slovenský trh hlásiče EI Electronics. Oproti běžně dostupným produktům na trhu s desetiletou životností, my garantujeme o jeden rok navíc. Jedinečností našich hlásičů je testovací aplikace AudioLink. Aplikaci AudioLink si do svého mobilního zařízení můžete nainstalovat zcela zdarma. Po spuštění v hlavní menu zvolte funkci Download Alarm Data, stažení dat hlásiče. Během 5 sekund stiskněte 3x testovací tlačítko. Vaše mobilní zařízení držte ideálně ve vzdálenosti do 50 cm od hlásiče. Hlásič následně vyšle informace v podobě audiosignálu. Vždy je třeba vyčkat na dokončení datového přenosu AudioLink. Aplikace v mobilním zařízení zobrazí kompletní zprávu o stavu vašeho hlásiče. Stiskem jednotlivých barevných polí si zobrazíte doplňující informace. Kompletní zprávu o stavu vašeho hlásiče lze jednoduše odeslat či uložit stiskem příslušného tlačítka. Aplikace kromě samotné funkce stažení dat nabízí i kompletní návod, včetně nezbytných informací pro zodpovězení nejčastějších dotazů.